andare deep! Gary! Vítám vás u novýho videa. Co vám řekneme dnešnímu videu? Zase, jak vidíte... Něco se posralo. Něco se posralo. Protože to by nebylo prýmu, aby se něco neposralo. Ale chtěl bych vám prostě popsat náš den, jak jsme vyráželi Mikyho učit na horách. Poprvé na snowboardu. Poprvé na snowboard a trošku se to zvrtlo. Začalo to jako nádherný den. To byl fakt lipový den. To bylo hezký. Skvěle. Ještě, no jak dneska. Ještě líp než dneska. To rozbil. No. Ty zaplatíš. Tak jo, lidi, může se vám stát, že nečekáte sluníčko a zapomenete si sluneční brýle. Ale vždycky máme řešení. Pojde. Připadám si kámo, jak třeba nějaký ten Mad Max, jak úplně závodně vysunit. Cestu tam jsme si celkem užili. No. Zbírali jsme nový odběratele. Hele lidi. V téhle době je to fakt těžký, protože jak algoritmus od YouTube, tak prostě spousta věcí se a získávat nový lidi, odběratele, prostě fakt složitý. Fakt složitý, vy nevíte, jak je to složitý prostě. Být YouTuber, to je nejtěžší věc na světě. Ale prostě potřebujeme nový lidi, kteří nás budou sledovat, no. A tak jsme si na to připravili tady tu pomůcku. Rýbův kanál na YouTube, sledujte nás, jo! Máme taky e-shop! Freemoveshop.cz A na Instagramu už Freemove! Už je nás skoro 100 tisíc, hoďte tam! Už máme skoro 100 tisíc, hoďte nám follow! Tak jo, dorazili jsme na místo a představte se, úplně krásný počasí, svítilo sluníčko, všichni úplně natěšený, vzali prk na lyže. Šli jsme na svak, jo? Díky. Víš, jak je na horách pravidlo číslo 1? Taky. Nikdy nejeste ten žlutej sníh. Nechutná dobře. To není citronová. Čelovka má to natočený. To je kufr. A to lidi vzadu úplně. Bude den. Hold me down, I'll still make it, I won't be left down. A good time is waiting. Tak jo, a teď vám popíšu takový svůj osobní příběh, jak se mi to přesně stalo na tom snowboardu. Prostě jsme si jeli, já už v těch Vítkovicích dokonce byl za tenhle rok dvakrát, už jsem tam skákal saltíčka. Každopádně neřekl bych o sobě, že jsem na snowboardu úplný začátečník. No, každopádně stalo se mi to, že jsem najel jenom na takový malý skokánek, ani to nebyl žádný skok, žádný salto, žádný blbosti. Sekla se mi hrana, padl jsem taky po držce, jak kdyby dive roll, akorát jsem si trefil rameno a myslel jsem si, že mám zlomenou klíční kost. Jsme si mysleli všichni podle bolesti a podle toho, jak to vypadalo. Teď má rameno tady, předtím ho měl tady. No a potom teda Honza zavolal záchrannou horskou službu. Přijeli pro mě skútrem, takže už tam vyzkoušel všechno. Vrtulník, ambulanci, skútrem, všechno vám lidi. Napište mi ještě něco, co jsem nevyzkoušel, čím jsem nejel do nemocnice. Koronanto. Jediný, co vám popíšu, že v tu chvíli mě zašla ta ruka bolet jako prase. Já jsem fakt nic nevnímal jinýho než tu bolest a snažil jsem se být hrdina, protože jsem nechtěl před těma záchranářem vypadat jak nějaká holka. Lidi, tak tady sedím na skutru. Nevím, že si mám boj tak svině. Tak, a tady končí Richieho story. Pak jsme si říkali, no, tak co teďka vlastně, mysleli, prostě, Miky ten taky hodil hubou, mě bolí rameno a my no, tak to je super. Takže klasicky, a to bylo vlastně poprvé, co jsme všichni takhle společně byli na horách. To je klasický to právě to, že jsme byli společně na horách. No a tak jsme si řekli OK, tak prostě něco zkusíme, koupili jsme si permice. Tak, 200 metrů za náma, pohodně. Půl kiláku před náma. Tak jo, Miky. Tomu máš? Co říká turnikety? No, dobrý. Jsi šprtal, že jo? To víš. Celou cestu. Tu nejtěžší část už máš skoro za sebou. Vystát frantu. No. Ty
jsem si seknul boty. Já tam nesejdu. Oh, no, abych to prostě moc neprotahoval to video, kluci si prostě tam užili ještě chvilku, ne, pak se pro mě vrátili, protože to byli hodný kamarádi a jeli jsme zpátky domů a skončilo to teda tak, že Richie má teď konc ruku. A bylo to jenom taky rychlý informativní video, abyste věděli, těšte se na nový videa, teď stříháme už Honza, já a Miki, takže 3 stříhači najednou, pojedeme rakety tenhle rok. Hoďte tam odběr, ať vám nic neunikne, mějte se krásně. A loučí se vám tým Freeroom, nejsi tým na českým internetu.